herním kanále, který vlastně vzniknul tak, že prostě já jsem si jako říkala už dlouho, delší dobu, že si ho chci založit, ale nikdy k tomu nebyl tak jako důvod, ne? Teďka mi strajkli můj ofiko YouTube channel Betus a 2 týdny nemůžu nahrávat videa a pak mě 90 dní budou mít pod hlídáčkem a budu prostě mít tu sankci a pokud něco dojebu, tak mi dají druhou sankci na další 3 měsíce a potom, když něco ještě jednou dojebu, tak budu mít mazaný kanál. To se mi nechce. Proto welcome tu nový kanál, kde budu hrát jako nějaký hry a asi se můžeme vrhnout na to. Každopádně to video, klidně na tu malou matičku, dejte kvalita, dejte pokročila a dejte to nejvyšší, co tam je, aby to video bylo v nějaké dobré kvalitě. Jdeme na to. Čauko lidičky, takže co my v tomhle videu budeme dělat? Jelikož jsem úplně levá v rankedech, tak to dneska zkusíme pušnout do Diamondu. Momentálně jsem na Silver 3, jdu si teďka zapnout lobíčko, protože jsem down a nezapal jsem si nahrávání obrazovky. Tak, boom. Tak, dobrý, žádný. A spustíme nahrávání. Takže, momentálně jsem tady v lobíčku a budeme hrát teda rankedy a asi na to pojďme. Tak máme tady Game Grab. Koho vezmu na Game Grab? Na Game Grab je dobrá buď Koleta, anebo Emska. Asi vezmu Emsku, protože jsem prostě s ní hraju víc a je to momentálně, mám na něm nejvíc trofej, jakože já vím, že jsem noob, když nemám ještě ani jeden max tier, jo, ale já hraju tak jako nějak se všema, takže já to úplně nepušu. Máme tady v týmu Squeaka a nějakýho Franka máme, což je celkem v pohodě. A jdeme tryhardit. Zkusíme to dát. Ano, jako lidi proti nám nejsou úplně v topu. Kamo Frank udělal něco dobrý, už začal. Tak, Mortis dole. Ho zabil ten Squeak. Tady tam je strpí věc. Vůbec nevím, jak se to jmenuje, lol. Let's go. Tak, dobrý, no. Aha. Tak nic. Ty vole, Franku, ty co děláš, kámo? Aha. To je skvělý. Dobrý. Zajebala jsem tady 2 věci, ovám jsem klikla ultinu, nevadí. Bom. Ty vole, já si to potřebuji. Dobrý. Tak ne, dobrý. Kema, ale jak když mám Emsku, která dává největší damage na long range, tak jak já mám prostě se zbavit Mortise. Ten Phantom Gadget ho prostě neuzemní, kámo. Zkusíme dostat toho Lua, ten má taky jako dost. Kurník, boom. Dobrý. Nedobrý. Někdo potřebujeme, aby ten Squeak ideálně zabil toho Mortise, protože... Dobrý, Squeak má hyper, to by šlo možná, actually. Kde je ten Mortis? Kamo, kde je? Aha. Tak nic. Potřebuji se dostat do Gold 1 a furt tam nejsem. Jdeme jednu hru, měli bychom mít Gold 1, totiž nevím, jestli už jsem ho měla. Neměla jsem ho ještě. Tak. 2 minuty už nehrám, kámo, to nejde. Hele, zkusíme se dostat do toho Diamondu, ale bude stačit Gold 2 nebo 3. Někdo mi podělal Emsku na Game Grab, takže to vypadá, že asi vezmu Koletu. A jo, vezmu tu Koletu. Nebo jakoby Kolet. Jo. Pokud tady zase bude jeden člověk, který mě bude říkat, že jsem úplně levá na výslovnost. Já vám přísahám, já se tak naseru. Game Grab modifiers jsou jenom tady tyhle si. Máme tady proti nám celkem v pohodě lidi a v týmu máme Borku, nebo Borce, který se dostal do mytiku. Neumím arabský, nebo co to kurník je za jazyk. A tak nic. Nemám skilly, jo? Nemám. Jsem udělala totální blbost.
Ale nevadí. Tady ten Primo by ho mohla dát, dobrý, no tak jsem ho nedala. Kámo, a jak já mám zdrhat? Dobrý, teď jsem radši nic nedělala, počkej, já ho dám tím účkem možná. Tak nedám, protože Borec si ho zdrhnout a já jsem prostě down a neumím aimit. Hej, dobrý. Hej, dala jsem dolů Darryla, já to beru jako absolutní úspěch. Hej, ten Primo mě ale štve. Někdo ho dejte dolů. Kurník. Dobrý. Hej lidi, jsem Sigma. Jo? Máme 5 gemů a všechny je držím. Dobrý. Bibi na dole. Toho Prima bych mohla dát. Nedám. Hej kurník, toto je asi trošku v prdeli. Můžete někdo dát toho Darryla. Lidi. Hej, tak to byl největší save, který reálně existoval. Kámo, ty vole, co to bylo? Tralalero, tralala. Porco dio, porco la. Kurník a dost, já zase nedám ten comeback. Někdo zabijte toho Hej, ale ten comeback byl dobrý. Ty vole. Potřebujeme jednu debilní retardovanou hru, na to bych se dostala do goldu. Hej, knockouty. Budeme si hrát na skillence a vezmeme Biju na Poweru 9. Ty si pro boha vem aspoň tu Emsku s tou hyperou. Mám se za vrzání mojí židle, nedává to, reálně chybí jedno kolečko. Máme tady proti nám Dynamika s Goldem a jinak úplně totální randomy, takže asi dobrý. Možná tím, že jsem down a prostě jsem down. Ty vole! Kámo, to jak jsem svalnul ten Primo, já jsem asi slepá, kámo, já jsem ho prostě neviděla. Kámo, ty vole. Hej, teď budeme dělat nejvíc budu vypadat jako na skillenec a asi... Aha. Hej, ale dala jsem jednoho, myslím. Dobrý. Ten Spike ho dá, mi neříkej, že ho nedá. Kámo, co tam kuchtíš? I ty skybiďáku, kámo. Hej, dobrý, to mi ne... Dobrý. To dáme, já tomu věřím. Kámo, Emsko, proč na mě střílíš, ty skybiďáku? Co kdybych někoho třeba zkusila jako... Nevýhoda na hraní s bio je to, že vás dá absolutně cokoliv. Ale vyhráli jsme to, já si nestěžuju. Tím pádem počkej, já mám teďka gold, ne? Já zase Ty vole. Hej, ale máme tady ty vole, mytik. Aha. Zase úplně hovno playera. Nevadí. Jdeme na další. Bravo Ball není špatný. Koho dáme? Já dám asi Sandyho. Mám ráda Sandyho. Šetřím se ani na hyper. Randomové proti nám.
no, vypadají celkem chillu. Ty vole, co to bylo? Kámo, Griffes, to nepotaháš. Co to do prdele bylo? Nevadí, nevadí. Hej, dobrý, něco tam bylo. Pojď, aspoň ten Griff by je mohl dát, kámo. Mi neříkej, že jsou takový downy. Do prdele! Ty jo, kámo, pomoc. Tak teďka budeme doufat, že padne knockout a že... Game grab. Spawnuje se tady. Já zkusím tu Piperku, ona má dlouhou range. Jo, jenom říkám, já takhle debilně, já normálně nehraju, ale prostě, jakmile zapnu natáčení, tak moje všechny skilly jdou úplně do řiti. Kámo, já 9 minut se snažím rankapnout jeden ten, kámo. Dobrý, no, tak musíme se dostat aspoň do toho goldu, kámo, pro ten Mythic Star Drop. Tralalero, tralala. Aha. To nevypadá dobře, jenom jako... Ty vole, co ten pas dělá, kámo, kde si bere ty ultiny, kámo? To je v řiti toto, ale že nejvíc. Hej, moje aimy, jakože, skvělý. Bomba. Tak ho třeba dej. Proč já teďka jsem vypadala jako actually někdo, kdo má skill, protože já ten skill jako nemám. Ty vole, co tam dělá ten kid? Dobrý, sežer to, kámo. Do řiti. Já se poseru, kámo. Dobrý, dáme gadget. Co jsem to udělala právě, kámo? Ty vole. Kámo. Počkej, kámo. Chybí nám 2 hry zase. Ty vole. No nic, až se to jdu dohrát, kámo. Bravo ball. Tady tahle mapa, pokud se spawnu ve prostřed, bude to v pohodě na Emsku. Já vemu tu Emsku, jo? Já za Emsku reálně actually docela umím. Ty vogo, kámo, tak někoho... No dobrý, třeba. Nejhorší, že já si nemůžu stěžovat na špatný randomy, protože já jsem ten špatný random. Dobrý to půjde. Ty vole. Jako já vím, že kdyby tam střelil to, ale já to prostě nezaimím. No pojďte. Ty vole. A co tam dělá ten 8-bit, kámo? On tam tancuje, nebo co tam dělá, kámo? Ty tam sereš? Hej, dobrý. Ty vole. Franku. Let's go, kámo. To možná actually bude výhra. Já je teďka strašně tady jako pozabím, dobrý.
A výhra dnešního videa. Zase nám chybí nějakých 9 těch bodíků, kámo. Hot Zone, hej, Hot Zone je actually celkem dobrý game mod na to, abych tam na to vzala Emsku, takže reálně rychle beru Emsku, než mi někdo podělá nějaký random. Ty vem třeba Edgara, kámo, cokoliv si vemte, jenom ať to vyhrajeme, já se fakt potřebuji dostat do toho goldu. Ty vem třeba Dynamika, no dobrý, super. No Fengiče třeba. Nebo toho Edgara, kámo. Dobrý, super, ideální. Kámo. Máme tady Polsku, jeden můj kámoš se jmenuje Polska 12. Vybravku. Tak pojďte. Dala bych tady joke, ale on není úplně family friendly. Kurňa Edgare, co tady děláš? Já to musím teďka zaskybidit. Já nechci, aby mě tady vyštagoval, vole. Štago. Hej, ještě se to dá reálně otočit, jo? Ještě se to dá otočit. Dobrý. Koberec tady má... Ty vole, Rina Majku, co tam děláš, kámo? Hej, dobrý, není to tak řiti. No dobrý, potom co udělal ten Edgar, tak možná reálně je. Dobrý. Proč já tak dostávám? Kurník, já natáčím video, já potřebuju. Ty vole, tak ta hypercharge věc, tu jde ta, kámo, nebo jak se tomu říká, ty vole, scrappy. Scrappy se to jmenuje, ne? Tak ty vole, a dost. Zdechni, kámo, tryhard mod. Do prdele, dělej. Toto je naprosto cooked. Kurník. Hej, nevadí, jo? Zkusíme třeba jako dát tu jednu hru a reálně se dostat do toho goldu. Já nenávidím bounty, ty vole. Ty jsi se bibinu, kámo. Hej, lidi, já se vám strašně omlouvám, ale já se musím říct Edgara, já si fakt potřebuji dostat do toho goldu. A ta bounty s nikým jiným hrát nejde, kámo. Obzvlášť, když tady mám Borku, která má Martian Fame, kámo. Dobrý, no tak zkusíme hrát profesionálně za Edgara. Ty vole. On to můj černý kašlík, ty vole. GG, tak to je cooked. Skvělý. Skvělý, ty jsem asi udělala úplně přesně to, co po mně ta Piperka chtěla. To je super. To je vyloženě skvělý, nejlepší, skvělý bomboklad. Ty vole. Kámo, Amire, vole. Já neumím hrát ani toho Edgara, ty vole, na to video. Se poseru, kámo. Aha. Super. Já jsem úplná lopata, kámo. Ty vole. Já se potřebuju reálně jenom dostat do toho zasranýho goldu, ty vole. Ach jo, nemůžu mi padat nějaký normální game mode a nějaký normální teammate a nemůžu dělat třeba umět hrát na to video. Počkejte, já tady rožno, ty vole. Dobrý. Hej, Hot Zone, to by mohlo. Počkej, co to je za mapu? Že to je za stadle. Kámo.
Nevadí, uplynuje jak... Víte co? Jo, nejsem nacista, lidi. Lidi, byl to joke, jo? Family friendly, ano? Tak, let's go. Vás uplynuju. Dobrý. Proč mě zabil debilní Barley, kámo? Mě reálně zabil Barley. Já si nedělám srandu. Dobrý. Dobrý. Aha, tak nic. Hej, ale dobrý, tohle podle mě vyhrajem. Já natáčím 20 minut, děláte si prdel, kámo. Ty vole. Já neumím hrát brávko. Já natáčím 20 minut a já nejsem schopná se dostat do posraného goldu, kámo. To byl takový hypercharge, že ty vole to svět neviděl. Ten pár je tak otravnej, kámo. Já se poseru. Chcípni! Hej, ale zdechla. Ty vole, tak ten aim toho Rika, kámo. Ty vole, jdi do té zóny, kámo, jsme 6% od konce. Zdechněte. Já mám gold, to si děláte prdel. Dobrý, teďka budeme jít, počkej, jo? Teďka budu mít ten Mythic Star Drop. Pozor. Hej, já to slumím. Já se na to nebudu dívat, já vám přiznám, že na to nebudu čumět. Tak a pod něco. Kámo, let's go. Ale jakože Galamor to je jako sračka, jo, ale aspoň něco z toho padlo. Dobrý, tímto bych to asi ukončila, protože jinak tady budeme do zítra. Čau.